His name is Emil Zátopek. Emil Zátopek. My friend! Ronkark! Yes, I have the greatest respect for your sporting traditions here. Zrzavý Zátopek. River. Ty běžíš jak sloní mládě. A šup šup zaplešou, ne? Tak Květina složila víc vám. Tak mi dej dešť, vyhraju já. Tomu Ingrová a její poslední pokus. Narodili jsme se ve stejný rok a ve stejný den? To není možné. Tak já poběžím. Já chci vždy vyhrát. Zúčastňovat se mohou ty za mnou. Rychle předbíhá skupinu závodníků, je už pátý. Každý je zodpovědný za své činy, Danečku. Ne, to ano, ale válečky ne, ne mě, plešou ne. Není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. A už je to tady, na olympijský stadion v Helsinkách, a jako první číslo 903 československý reprezentant, štábní kapitán Emil Zátopek. Zátopek nádherně finišuje, finální rovinka. Je to tady, Zátopek vítězí! Když nemůžeš, tak přidej, ne?